Takže čau análníci, a je to tady, je to tady! Máme novou webku, ale není to tato, na kterou to nahrávám. Tohle je stará webkamera, takhle vlastně nahrává v této kvalitě, tohle je její nejlepší kvalita, kterou umí. A my tady máme webku novou, toto je nová webka, kterou teď půjdeme nainstalovat. A já se hnedka ozvu, až to bude hotový. Takže zatím bye. Tak a je to tady, webkamera je nainstalovaná. Už teď vlastně koukám do nový webkamery, která má krásný modrý takový dva pásečky, tady na mě hezky svítí. Tak první, co by se asi slušelo udělat, je poděkovat lidem, kteří mi na tuhle webkameru přispěli. Takže já je tady mám napsaný, tak já vám to přečtu. Takže je to Spike 660 korun, Spikeu děkuji. Je to Serža EB 1000 korun, Seržo díky moc. Je to Fofino, 30 korun, děkuji. Je to Lexon 78, 200 korun, děkuji Lexone. Je to Aurelius Trajan, 2 eura, děkuji za to. Mám tady poznamenáno, že nevím nick, omlouvám se za to, někde mi to uniklo. Ale pokavať na tohle video kouká, tak ví, o koho se jedná. Pak je to Tondakavi 50 korun, děkuji. Pak je to můj bratr, 200 korun, díky brácho. A pak je tady dárce, co nechce být jmenován, ale můžu říct, že to je Roman, 1000 korun, děkuji. Každopádně, když si to spočítáte, je to něco přes 3000, co se vybralo. Takže já vám za to moc krát děkuji. Webkamera je koupená, teď je tady vlastně výsledek tohleto video. Takže ještě jednou vám všem jedno úplně mega brutál velikánský díky, děkuji za podporu. Děkuji za podporu finanční, děkuji. A aby to nevyznělo jenom blbě, že to je o penězích to jenom není. Je to i o podpoře vás všech ostatních, kteří na mě koukáte, kteří mi podporujete komentářema, nějakýma radama, na streamech píšete, radíte, jsem za to opravdu moc vděčnej. Vážím si toho, že tady jste se mnou. Jsem rád, že já můžu dělat něco pro vás, je to velká motivace, ty vaše reakce, a prostě vám všem chci za to moc poděkovat. Prostě děkuju vám všem, děkuju. Tak, to by bylo asi všechno k děkování, dneska to je takový děkovací vlog, nebo já nevím, jak to nazvat. Prostě díky. Ne, je to ode mě všechno, díky za webkameru. Teď budete tenhle můj ksicht vidět v HD kvalitě nebo ve Full HD. Mojí šišatou, kulatou, křivou bu. Budete muset sledovat v lepší kvalitě. Takže já se s váma loučím a budu se s váma těšit u dalšího videjka. Zase čau.